Čau, tak zdravím, tak nastupuju tady na tu mašinu. Je to roční 67 jako já, takže 57 let. Jak to tady vypadá, tady máme schovaný nářadí za tou roletkou dřevěnou. Tady tohle to je větrák a chlazení. Tady se přepíná směr. Tady je kompresor. Tohle je hlavní kontrolér, takže tohle tímto budu řídit, jak to pojede. Má to kolik, asi 50 stupňů. A tady máme tlumivku nějakou. A tady tohle z tohoto vzadu, to je hlavní vypínač, tím se ta mašina zapíná, vypíná. No a tady vidíte, tohle je to stykač topení a tam jsou taky další stykače, tam to jsou pojistky. A hlavně na pomocný pohony. A tady máme ještě jeden kompresor, ještě jeden směrák. A tady zase mám větrák, který chladí motory a odpory. No a tady jsem zase na druhém stanovišti.